Roznožka. A pak bude před koška, vole. Pozor, ty. Ještě jedno, dokola. To pustím jeho matce. Pojďte na toho hajzla. To bych měl sám. Není, Jimmy, není. Dáme to na obecní internet, vole. Nabouráme se. Nesí. Jo. Já to dám na stránky, klidně, není problém. Všechno bude. Jak se baví mládej se sobě chleb. To jsem to na YouTube, vole. Jimmy. Janota. Jo, dáme to na YouTube, no. To by bylo hrubé. To je našel, vole, to je kurva. On hledá. Další tři basy. Někdo přebrání. A jí dostanu. Další hráč do týmu. Věř mi, není tam. Ver mi. Viňku. Never mi. Ty pičo. Vyku z mamovi. Tati, ne? Voda. Já bych do toho ohně aspoň ti tam bol. Jo, já tě miluji.